Ahoj, vítejte v TriXpertu. Dneska si představíme novinku, na kterou jste v našem sortimentu dosud ještě nenarazili, a sice model Stinson ATR. Stinson byl dlouhou dobu doslova synonymem pro Hoku. Když se na to podíváte, opravdu masivní tlumení, robustní bota, výrazné zakřivení, výrazný kolebkovitý tvar, takže přesně ty prvky, které jsou v DNA Hoky. A tahle bota se výborně hodí pro běhání, lomeno chození v terénu, ať už je to někde kolem města, anebo v Alpách, v Tatrách, kdekoliv vás napadne. Tahle bota úžasně tlumí, je výborně stabilní, to takový tank, takový bulldozer, ve kterým se nemusíte bát ani do opravdu techničtějšího terénu, a díky naprosto extrémnímu tlumení se výborně hodí. Ať už je to pro těžší běžce na extrémně dlouhé vzdálenosti, nebo pro kohokoliv, kdo chce opravdu pevnou, bytelnou, spolehlivou botu na svoje běhání, chození. Takže ideální crossover pro turisty, běžce, ať už je to nějaká letní dovolená na horách, anebo třeba závod typu B7, kde většina startovního pole kombinuje chůzi s během, tak Stinson ATR je ideální varianta přesně do těchto podmínek.